Paulové říkají svému bohu: poutá tě k sobě stejně jako mě a není úniku. Lotosový květ se rozvíjí, rozvíjí a rozvíjí. Je to nekonečný proces, ale všechny tyto lotosy nesou jeden druh medu, jedné konkrétní chuti. Včela po něm lační a nemůže se odtrhnout. A tak nás pojí pouto, mě i tebe. K čemu je pak svoboda? Jen ať lotosy stále kvetou. Svět je krásný. To je základní tantrická filozofie. Yoga hlásá potřebu osvobození. Tantra se ptá: osvobození od čeho? Od koho? Na tom, co nás poutá, je úžasné, že jde o boží pouto. Yoga vás vybízí, abyste se postupně zbavili všech vazeb, abyste překonali hranice lásky. Podle Baulů jsou to krásné vazby. Pronikněte do nich hlouběji, abyste nezůstali jen na okraji, ale dosáhli středu. Na okraji se nachází vazby a ve středu najdete lásku. Včela po něm lační a nemůže se odtrhnout. A tak nás spojí pouto, mě i tebe. K čemu je pak svoboda? Baulové neberou život nijak vážně. Považují jej za zábavu, smích, radost. Ve světě Baulů proto nikde nepotkáte vážné tváře návštěvníků bohoslužeb. Upjaté obličeje takzvaně pobožných lidí. Milují smích a zábavu. Dokáží se radovat z malých věcí a činí tak s nesmírnou úctou. Náboženství obecně vede k vážnosti, zasmušilosti, upjatosti. Jinak to ani nejde, stojí totiž proti životu. Slyšel jsem jeden příběh. Když mula Nasreddin jednou zapřáhl svého vzácného, plemenného býka k pluhu a začal orat pole, jeden jeho přítel se tomu podivil. Zbláznil se, smulo, řekl mu: ten bík má cenu tak 25 000 rupií, proč ho necháš tahat pluh? Jen ať se naučí, že život není žádná procházka růžovou zahradou, opáčil mula zasmušile. Některé lidi rozčiluje, kdykoliv se zasmějete. Nejraději by vás taky naučili, že život není jedna velká zábava. S takovými jedinci není něco v pořádku. Promarnili život a nepřejí si, aby se z něj ostatní radovali. Kněží jsou vadní lidé. Nepřejí vám radost ze života a sami se z něj netěší, tak na vás žárlí. Navíc dali příliš mnoho v sázku. Uspokojili své ego za cenu toho, že stojí proti životu. Pokud si vy zvolíte život, obrátí se proti vám, budou vás omezovat, odsuzovat a vytvářet ve vás pocit viny. Lidstvo nemůže postihnout horší pohroma než ta, jež je důsledkem náboženství. Nejhorší na celé věci je to, že náboženství vyvolává u lidí výčitky svědomí. Kdykoliv se tady z něčeho radujete, začnete se v hloubi duše cítit provinile, jako byste se dopouštili nějaké špatnosti. Kdykoliv se chováte přirozeně, začnete mít dojem, že něco není v pořádku. Kdykoliv se oddáváte tanci, začne na vás dotírat pocit, že děláte něco špatně. Kdykoliv se zasmějete, nikdy to není naplno, protože co si ve vašem podvědomí vás brzdí, co to děláš, tak se to děje už od dětství. Kdykoliv jste se cítili šťastní, ocitl se nablízku někdo, kdo vás poučil o tom, že život není žádná procházka růžovou zahradou. Přestaň se smát, kdy už se začneš chovat jako dospělý, nebuď dětinský. Co je moc, to je moc, nebuď jak malý. Vždycky byl po ruce někdo, kdo vám dal ponaučení. Takovíto jedinci sami sobě promarnili život a nechtějí dopřát druhým, aby se z něj radovali. Tak se šíří tahle choroba jako snědi z generace na generaci. Vezměte vlastní život pevně do rukou. Vnímejte veškerou existenci jako oslavu života.
Stromy nejsou vážné a ptáci také ne. Jen pomyslete na divoké řeky a oceány. Všechno kolem se raduje, všechno je čiré potěšení. Pozorujte život, naslouchejte existenci, která bují všude kolem, a staňte se její součástí. Tak se můžete stát Baulem. Tak se můžete stát tím, kdo miluje. Protože láska může existovat jen ruku v ruce s hlubokou úctou k radosti a potěšení. Vážná mysl není schopna projevit lásku. Vážná mysl se zaměřuje na logiku. Odložte vážnost stranou. Neříkám, že nemáte být upřímní. Buďte upřímní, ale nebuďte vážní. Upřímnost znamená něco jiného, něco úplně jiného. Projevte upřímnost vůči existenci, pak budete pravdiví. Stanete se součástí kosmické síly, velké kosmické hry. Baulové zpívají. Jak se můžeš ubírat cestami lásky a beztrestně si sebou nést svůj lup. V brinských lesích je milování uctíváním. Brinské lesy, kde si Krišna hrával se svými milovanými a s přáteli, kde tančil při rasa, onen nádherný výraz rasa znamená božskou oslavu, božský tanec. Jak se můžeš ubírat cestami lásky a beztrestně si sebou nést svůj lup? V brinských lesích je milování uctíváním. Láska, co by podstata čistoty v záři oblohy promění chtíč v extázi. Měchy rozněcují oheň života a ustalují rtuť. Jak nádherná slova. Měchy rozněcují oheň života a sklidní rtuť. Dokonce i rtuť se sklidní. A co chtíč? Nedělejte si starosti. Bude-li mít vaše láska cíl, bude-li mít střed, pokud svůj šíp přesně zaměříte, láska chtíč překoná. Yoga vás vybízí, abyste chtíč překonali, bojovali proti němu. Takový postoj je negativní. Baulové vyzývají k lásce a láska chtíč převýší. To je pozitivní přístup. Pověz mi, můj mlčenlivý pane, o Bože, jaká bohoslužba mi otevře cestu k lotosovému květu mé milované. Měsíc a hvězdy od věku na věky plynou tiše po obloze. Každý vesmírný koloběh pronáší tichou modlitbu a pramení v něm podstata lásky. Fyzikové tomu říkají elektřina, gravitace, energetické pole. Láska je pro Bauly tím, čím je pro vyznavače náboženství Bůh. Každý vesmírný koloběh pronáší tichou modlitbu a pramení v něm podstata lásky. Stromy milují zemi, země miluje stromy. Ptáci milují stromy, stromy milují ptáky. Země miluje oblohu, obloha miluje zemi. Celá existence se koupe v ohromném oceánu lásky. Ať se láska stane vaším vyznáním, ať se stane vaší modlitbou. Dnešní písně jsou krátké, ale podobají se klenotu. Baulové umějí být výstižní. Onehdy jsem četl o Digaleho životním příběhu. Moc se mi líbí motto, které měl na stole. Jistě by se líbilo i Baulům. Znělo takto. Výstižnost stylu, přesnost myšlení, umění rozhodnout se. Jak by ses kdy mohl dohodnout s někým, kdo si neuvědomuje pocity, které probouzí láska? Sova hledí na oblohu a nevidí sluneční paprsky. Podle Baulů je komunikace vyloučená. Jak by ses kdy mohl dohodnout s někým, kdo si neuvědomuje pocity, které probouzí láska? S tím, kdo nepoznal lásku, není možná komunikace. Jak s někým takovým můžete mluvit o Bohu? Jak se můžete dobrat nějakého smyslu při hovoru o modlitbě? Jak s ním můžete rozmlouvat o pravdě?
Ten člověk si naprosto neuvědomuje, že má srdce. Neumí mluvit jazykem srdce. Zaměřuje se na svoji mysl. Podobá se sobě. Hledí na oblohu a nevidí sluneční paprsky. V indické mytologii představuje sova symbol poznání a vzdělanosti. Příliš učení lidé, ti, kdo ve své mysli shromáždili velké množství informací, se dají přirovnat k sovám. Neuvědomují si, že vyšlo slunce, hledí do něj a přece nevnímají jeho paprsky. Baulové zastávají názor, že učenec, člověk, který se zaměřuje racionálně, který uvažuje jen na úrovni pojmů, abstraktních teorií, doktrín a dogmat a který zná nazpaměť Védy, Korán, Bibli, nebude schopen porozumět ničemu, co se týká lásky. Nebude mu jasné ani to, o čem mluvíte. Když budete mluvit o lásce, udělá z toho teorii. Jenže lásku do žádné teorie nelze obsáhnout. Pokud zavedete řeč na modlitbu, bude se snažit vzbudit dojem, že modlitba se podobá hypotéze. Modlitba ovšem žádná hypotéza není. Racionálně uvažující muž vždy vše podřizuje vlastní logice. Slyšel jsem jeden příběh. Jeden duchovní cestoval po svaté zemi a dorazil ke Galilejskému jezeru. Jeho srdce zaplesalo. Tyhle vlnky možná omývaly nohy samotného pána. Přistoupil k němu lodník. Kněz, vybavený cestovním slovníkem arabských pojmů, na něho promluvil arabsky. Co to má znamenat? Rozpálil se muž. Copak nemluvíte americkou angličtinou? Byl to Američan, který se živil převážením turistů. Takže tohle je Galilejské moře, kde náš pán chodil po vodě, pronesl kněz nadšeně. Ano. Kolik to bude stát, když mě zavezete přesně k tomu místu? No, že jste kněz, tak nemusíte platit nic. Když dopluli k onomu místu, kněz se spokojeně rozhlédl, podíval se do svých textů a poznámek a po chvíli dal lodníkovi znamení, že se mohou vrátit k břehu. Zpátky to dělá 20 dolarů. Ale vždyť jste říkal, že mě to nebude nic stát? To platilo jen pro cestu sem. A to chcete po každém 20 dolarů, abyste ho zavezl zpátky? Přesně tolik nebo i více. No, prohodil duchovní a sáhl pro peněženku. Není divu, že spasitel raději vystoupil a šel pěšky. Každý si vykládá věci po svém. Naše interpretace jsou jen a pouze našimi interpretacemi. Mula Nasreddin jednoho dne mávl na taxík, zatímco stál přímo před barem. Chci zavést do baru, řekl řidiči a uvelebil se v sedadle. Taxikář rozmrzele vystoupil, otevřel dveře vozu a vyštěkl. Tady máte bar, člověče. Dobrá, zamumlal mula, zatímco se soukal ven. Ale příště nejezděte tak rychle. V opilosti budete všechno vidět z úplně jiné perspektivy. Pokud vám zatemňuje hlavu logika, láska k vám nemá přístup. Nemá šanci proniknout tou hustou spletí, která opanovala vaši mysl. Pak se podobáte sově. Podle Baulu je možné komunikovat jen v případě, že s někým máte společný jazyk. Pokud tedy chcete porozumět Baulům, musíte milovat. Pokud nemilujete, nemůžete je pochopit. Pokud si přejete porozumět člověku, který se modlí, modlete se, oddejte se modlitbě a okuste ji. Odložte veškerou logiku. Nesnažte se o to, abyste se nejprve přesvědčili na základě logiky a teprve pak se začali modlit. To by se pak nikdo nemodlil, protože v této věci žádné logické přesvědčení není možné. Nikdo nemůže logicky prokázat, že modlitba má smysl. Logické nastavení vaší mysli to popírá. Proto žádáte o nemožné. Pokud řeknete,
Nejprve mi někdo musí dokázat, že láska je Bůh, a pak budu milovat, pak si budete na takový důkaz muset počkat celou věčnost. Nikdy jej totiž nezískáte. Dojde k tomu jen jedním, jediným možným způsobem. Ale teprve poté, co veškerá logika musí jít nejprve stranou. Logika není podstatná. Jednoduše milujete. Okusili jste lásku. Přeneste se do světa milujících. Nechte se obklopit jejich zpěvem. Vnímejte ten pocit a tak získáte důkaz, tak získáte přesvědčení. Pak opět zapojte logiku, která vám s dokazováním pomůže, ale nedělejte to předtím. Nejprve musíte všechno procítit, pak teprve použít logiku. Logika je dobrý sluha, ale špatný pán. Jak by ses kdy mohl dohodnout s někým, kdo si neuvědomuje pocit, jež probouzí láska? Soba hledí na oblohu a nevidí sluneční paprsky. Láska představuje radikální proměnu vaší nejvnitřnější bytosti. Hlava je na periferii. Srdce se podobá vlnám oceánu, lásku lze znázornit jeho hloubkou. V hloubce nejsou žádné vlny a ve vlnách není hloubka. Myšlenky představují vlny na hladině. Dokud je vlna vlnou, nemůže proniknout do hloubky. Pokud se tak stane, musí zmizet v hlubinách. Už nebude vlnou, ale může se opět vynořit na hladině. Pak se však ona vlna sama stane baulem. Ostatní vlny ji nebudou naslouchat. Bude jim připadat jako blázen, protože bude vyprávět o hloubkách a vlny znají jenom hladinu a hlubiny jsou jim cizí. Láska je zkušenost, existenciální zkušenost, tak jako chuť. Pokud byste nikdy neokusili sůl, těžko by vám někdo vysvětlil, oč se jedná. Pokud jste ji ochutnali, nemůžete zapomenout, jak chutná. Ale nedokázali byste její chuť vysvětlit někomu, kdo sůl nikdy neokusil. Jak byste mu to vysvětlili? Jakými slovy? Ne, že byste to nevěděli, víte to dobře, máte to na jazyku. Je vám naprosto jasné, co je slaná chuť, ale jak tuhle zkušenost popsat? Můžete dát dotyčnému ochutnat, to je jediná možnost. Pokud ale řekne, nejprve se chci přesvědčit, že něco jako sůl existuje a teprve pak ji zkusím, pokud projeví tak přehnanou opatrnost, pak těžko něco zmůžete. Ten člověk bude muset chuť soli oželet. A oželet chuť lásky odpovídá stavu bez života. Protože jen ten, kdo miluje, odloží své mrtvé já. Jen ten, kdo miluje, je v pohybu. Jen on se může projevovat dynamicky. Logika je mrtvá a láska je živá. To mi připomíná slova Roberta Browninga. Životní proces představuje stoupání po našich mrtvých já k vyšším sférám. Životní proces představuje stoupání po našich mrtvých já k vyšším sférám. Logika patří minulosti, láska patří budoucnosti. Logika vede k tomu, že se stále točíte v kruhu. Láska vás přenáší do jiných sfér. Být sám sebou nikdy neznamená stagnaci. Je to vždycky vzrušující zážitek, nikoli stagnace, nýbrž vzrušení, vymanění se ze stojatých vod. Buďte v pohybu, člověk nikdy nedorazí na místo, ačkoliv vždy někam přichází.